My chceme party, party chceme. Počkej, ne, každý řekne to svoje. Martias a Lauro, hej, i když jste mě kurva vyhodili, já vám fandil až do konce. Jo, já vás miluju. My všichni. Ticho. Co? Hej. Jdu k Maništi. Běž k Maništi, dělej. Já mám k Maništi, ne, já jsem mám pro posypky. Ticho. Martias. I když jste mě vyhodili, já vás miluju. Nech ho mluvit. Nevědr lásku. Jdeme, Martina, gratulujem. My jsme úplně tady skákali po celém baráku radosti, že jste vyhráli. Fakt. Nejvíc vám to přeji. Milujem vás. Ale rádi bychom vás viděli. Pojďme dát nějakou party společnou. Osek forever! Gratulujem. Jsme tam vidět. Milujeme tě. Ticho. Hej, Kopy, sleduje tě, neboj. Takhle. Hej, faníme vám, strašně tě chtěl. A kde máš manželku? Moc pozdravuj. Vem jí k nám, prosím. Prosím. Hele, já doufám, že oba pak poputujete do Oseka. My vás chcem vidět, obejmout všechny prostě. Počkej. Hele. Gratulujeme noc. Ahoj. Laurinko, gratulujeme, milujeme vás, nejvíc nám fandili, úplně jsme tady zbařili celý barák, jo, jak jsme vyhráli. Jo, dopadlo to. Pravda, láska, zvítězila úplně maximálně, láska, gratuluju. A co řeknu já, Lauri, vy jste mě vyhodili a já stejně držím palci vám, úplně se vám fajně, protože vás oba hrozně miluju, jste nejlepší, fakt, úplně vás zbožňuju. Milujeme vás, nejvíc vám fandili, fakt všichni do jednoho. Dobře, emocionální chvíle by už stačilo. Chtěla jsem vám jenom ukázat, jak vlastně dneska paříme a jak jsme oslavovali finále. Takže se mějte krásně zlatíčka a já si dodám další drink. Tak já! Která je za náma, kterou jste sledovali. Ta se za malou chvilku vyprázdní. Po menším mejdanu, co tady máme. Hele! Čau! Ahoj, to je Vojo? Tady je Vojo, tady vysíláme na Voju. A to je? Tohle jsou vítězové, jasně. Tady je Nikol. Tady je prosím vás poslední párování, jo? Převezmeš si to na chvilku, ano, vysílání děkuju. Voja. Počkej, já to musím odložit. Já ti podržím podržela. A ty si vem live stream, počkej, jo? Si tady udělám. Nazdárek, jak se máte, podívejte, jak je tady krásná atmosféra. Vašku, moc ti děkuju teda. Já děkuju tobě. Bejš do vody ještě. Hej. Ahoj. Zase, tady jsem ta holka s tímhle účtem. Jenom abyste to věděli. Takže komu to předáme? Produkce. Šéfici. Další šéfici, velký šéfík, malý šéfík. Hlavní kameraman. DLP, fotograf. Video. To je jenom video, to je taky video. A já vám ukážu, jak tady paří zbytek naší party. Scénárista. Slow motionista. Control room. As always. A tady jde velká party. Co mám udělat s tím dortem? Napište mi to do komentářů. Tak já vám to předám Pítrovi, jo? Pítr a Gábi. Pardon, máte tady telefon Vojo Live, jo? Můžete si to vzít, je to vaše. Počkej, to jede, co? Live stream, hello! Jo, to je...
hodila do vody tady. Čau, čau, tady ten blázen, to je blázen ta holka úplnej. Já jsem Strojdor. Takže počkej, my bychom chtěli strašně pozdravit všechny, co se na tohle teďka dívají. Já vůbec nevím, co mám dělat, protože prostě nějakým způsobem jsme tady byli hození do vody, plavat neumíme ani jeden, takže... Ještě je volná výřivka. Volná výřivka, Niko říká, že volná výřivka. Předáváme dál. Probíhá tady obrovský raut teďka, všichni slavíme, tady ty lidi za náma, tak to je štáb, takže to jsou ty lidi, kteří si zaslouží úplně stejnou podporu jako my všichni a prosím mě, vem si to, předáváme už já už nemusím říkat. Tak co, jdeme za velo? A Niky, hello. Doufám. Není to úplně jeho velikost. Tohle to není Vildovo, to je naší make-up artistky. Ano, ale to nevadí, jdeme za Vildou, pojďte. Vildíku. Je, dobrý den. Dobrý den. To naše mě někdo natáčí. Ano. Tak to je Nikča, to je moje holka teďka. Pro letošní rok Lapelo. Jo. Samozřejmě už se nikdy neuvidíme potom. Ne, jsme moc rádi, že jste nás podporovali, byla to sranda, doufám, že vás to aspoň trochu bavilo. Byl to první ročník, takže jsme nevěděli, co nás čeká, každá challenge pro nás byla úplně taková nová věc, nevěděli jsme vůbec, jako, jak to bude vypadat, nečekal jsem, že tady budu mít 5 holek a že... Já nečekal, že tady budu mít jenom jednoho. Já dva, že Filipa. Ježiš, to je první. No a tak, takže nepočkej. Tak, no, takže moc vám děkujem, bylo to super. A to je všechno, co vám řeknu. No. Jako řekl bych, jestli si z vás někdo dá palačinku, ale nemůžu vám jít. Nemůžete to odpovědět. Takže tak, mějte se moc hezky a moc děkujeme. Ahoj.